Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a další komiksový haul, ale než se do něho vrhnu, tak na začátek skvělá zpráva. Jednak bubliny slaví 3 roky na YouTube, což je super, vůbec jsem nečekal, že to takhle dlouho potáhnu. A druhá věc, přesáhli jsme hranici 5000 odběratelů, což je mega super, všem vám za to děkuju, ať už jste přišli třeba před týdnem, nebo mě sledujete už 3 roky, nebo ještě díl, pokud si pamatujete Radio R. Každopádně dneska, haul jako každý jiný, projdeme se tady komiksy, který mě za poslední dobu přibyly do knihovny, s tím rozdílem, že to nebude jenom poslední měsíc, nebude to červen, ale přidám k tomu i červenec, protože tyhle ty 2 měsíce se nesly ve znamení letních slev. Stala se taková ošklivá, nepěkná věc, protože spustil svoje slevy Cheap Comics, který tam jako sázel omnibusy ve vlnách. Potom mě hodila do schránky Book Depository 10% jako slevový kupon. A já jsem se trošku rozjel, dostal jsem se do mínusu, takže tady budou tak jako hromada komiksů za ty 2 poslední měsíce s tím, že teďka suším hubu a můžu tenhle ten haul zveřejnit jako ještě před koncem července, protože vím, že mě jako dokonce nic nedojde. Tak, než se ale vrhneme na ty záplavy omnibusů, tak si samozřejmě projdeme české věci. Trafikovej matroš, hele, u NHM furt čekám na autoráky, u DC kakáček tady mám Catwoman, po stopách Catwoman od Eda Brubakera, kde se na to tím podílel zase Darwin Cook, stejně jako u Selininé velké loupeži, s tím, že se tam jako pak vstřídali další kreslíři, Mike Allred a ještě jeden. A už to není tak dobrý jako ta Selenina velká loupež. Furt je to fajn kriminálka, ale tohle to je na rozdíl od té minisérie Ongoing, takže tady musí Brubaker víc pracovat s charakterem Seliny, jako řešit, jestli teda bude záporačka nebo nějaká asi antihrdinka, že bude chránit gotemský East End, takovou čtvrť, kde ani policajti neřeší, když tam někdo zabíjí prostitutky. A ona se stává takovým jim ochráncem toho, těch slabých a toho bezpráví. Jako je to fajn, za 250 Kč je to superový komiks, ale čekal jsem od toho po té první Catwoman trošku víc. Druhá knížka, Mladá spravedlnost, jejich vlastní liga. Strašně fajn, sympatický, pubertální, rozjuchaný, sluníčkovský komiks, jo, kde tady máme řadu takových jakoby teenagerovských verzí těch známých hrdinů, superboje, impulze, kteří se dají dohromady tým a většinou řeší takové jako střeštěné věci. Píše to Peter David, který si tak trošku utahuje celkově z 90. A je super, že touhletou knížkou plní podle mě DC komplet to, co plnit měl v prvé řadě. Že vás seznamuje s různými kouty DC vesmíru, jo, je to poprvé, co tady něco vyšlo s Mladou spravedlností a škoda, že takových jako kousků tam není víc. A potom vydal 2 naprosto zásadní komiksy s Green Arrowem, nebo 2. Jeden rozdělený na 2 knížky a je to Prázdný toulec od Kevina Smise, kde se tenhle ten slavný režisér rozhodl oživit Olivera Queena. A natáhl to na 2 knížky, je to takové hrozně ukecané, je to komik spíš pro skalní výsíčkáře, ve vlastním videu to rozebírám víc. No, pak mi došla zásilka od Albatrosu, kde samozřejmě nemohla chybět poslední zlatá klasika, Kačeři, ultimátní srdcovka. Tentokrát je věnovaná Vikarovi, což byl kreslíř, takže kvalita těch scénářů je taková kolísavá, některý jsou naprosto výteční, některý jsou slabší, ale Vikarova kresba, ta exceluje, je taková hravá, je modernější než trošku Barks, je radost na to koukat. Potom Tajemství starého domu, na což jsem byl hodně zvědavý, protože jsem jako malý měl hrozně rád komiks Planeta dinosaurů od Curmy. Teď se rozhodl jako k tomu vrátit po letech, udělat remake a dopadlo to naprosto katastrofálně. Taky rozebírám víc ve videu. A potom jsem si nechal od Albatrosu poslat 2 knížky, protože když jsem tady nedávno řešil Revana, tak to mělo docela úspěch a očividně vy knížky chcete. První věc je Scívko Timeless, který se točí kolem zhroucení časoprostoru a v jednom světě máme steampunkový Londýn, dinosaury, New Chicago, kde lidi lítají na hoverboardech, takže to jsou graveboardy a příběh je sice takový jako pro děcka, kdy parta hrdinů se snaží zachránit unesený rodiče, ale překvapivě jsem se u toho hodně bavil a video můžete čekat každým dnem. A potom něco trošičku klasičtějšího, Clark Ashton Smith mimo prostor a čas, poté co tady plus dovydával Lovecrafta, tak se pustil do dalšího autora spojovaného se slavným americkým časopisem Weird Tales, kde vycházely horory, tak tohle to je takový první výbor jeho povídek a hodně se na to těším, ale zatím jsem se k tomu ještě nedokopal. Podobně jako třeba minule u Maybe, já čekám, až přijde ten správný čas, abych si to náležitě vychutnal.
Další kupička recenzáků, mám tady BB Artovky a krvákoviny. Z BB Artu všechny věci už můžete znát, na všechny už jsem dělal video. Jsou to DC čkárny. Poslední dobou si říkám, že se ze mě stává prakticky DC kanál, protože jako skoro každý týden vydávám video na DC věci a chodí tady DC komplety a nová 52 a Rebirthy a kupuju si Rebirthy v deluxkách a kupuju si DC omnibusy a asi pomalu přecházím z Marvelu na tu temnou stranu síly. Takže máme tady Wonder Woman, Vůli, třetí knížka tohoto seriálu od Briana Azarella, jak jsem říkal už v samostatném videu, je to jeden veliký uzavřený příběh, tohle je prostě takový prostřední díl, více pracuje s postavama, Wonder Woman sbírá síly, aby se postavila řeckým bohům a je to naprosto super. Green Arrow z Rebirthu, sérka, od které jsem nic moc nečekal a ona si vlastně na nic nehraje, vrací Green Arrowa ke kořenům, dává ho do takové té levičácké pozice, kdy bojuje proti zlé korporaci. A je to velmi příjemná jako akční jízda, jasně oddělený dobro a zlo, příjemná práce s postavama, prostě pokud hledáte mainstream, který jako fakt se nesnaží o nějaký širší přesah, nebo jako dobře má tam nějaký ty levičácký myšlenky, ale čert je vem, ty nejsou úplně tak rozpracovaný. Trinity War, neboli Válka velké trojky, kdy BBR tady v tomhletom luxusním paperbacku vydal vlastně kompletní event se všemi tajiny, takže to má něco přes 300 stránek. Válka třech lig spravedlnosti, normální, americké a temné, všechno se to točí kolem tajemného artefaktu Pandořina skřínka, taky si puste video, pokud vás to víc zajímá. Tam to jak snad jako rozebírám přes 10 minut, jaký to má výhody a nevýhody. Volně bych přešel na kupičku od krve, která je docela veliká, krváci, já mám chrlí komiksy jak na běžícím pásu. A jako první tady mám americké bohy od Neila Gaimana. Ne úplně jako tu jeho knížku, ale ona je teďka docela v kurzu, že jo. Udělali se po ní seriál, ten seriál se chytl, bude mít další řadu a tak podle té knížky začali dělat i komiks. Vydává to opět Dark Horse, chytl se toho opět k Russell, který dělá adaptace Gaimanovek, třeba jako Hrbitovní knihy a další věci. A mám to zrovna rozečtenýho, takže tady neuvidíte přebal a pro speciálně pro Discordovskou komunitu takhle to vypadá pod přebalem, jo? Tož platí pro vás ostatní, pokud si chcete pokecat o komiksech a nechcete třeba jako spamovat otázky tady jako dolů, tak se můžete přidat na Discord, link je v popisku a docela to tam žije. A už to žije několik měsíců a zatím to neumřelo, což je fajn. Usagi Yojimbo, co k tomu mám říct, prostě králík samuraj zoputuje Japonskem a pomáhá lidem, furt strašně super, i když je to skoro 30. knížka. Netvora, krváci se pustili do něčeho od Image, série spíš pro asi náctiletý čtenáře, nebo když aspoň to budu vycházet podle Eisnera a jeho kategorií, tak Netvora tam tenhle ten rok hodně zabudovala, odnesla si snad 3 nebo 4 ceny. Já jsem se zatím pustil do první kapitoly a moc se mi nechce pokračovat, moc se do toho nemůžu začít, bojuji docela s kresbou, takže tohle si asi nechám nakonec. Ale pokud máte rádi třeba mangu, tak Netvora by vás mohla bavit. All Star Batman, potom jsem naopak skočil hnedka, Scott Snyder, Romita, poprvé Ulísíčka, nebo aspoň poprvé u DCčka, co vyšlo v češtině, on předtím dělal ještě nějaký supermany. Docela jako fajn akční jízda, kdy Batman má Two-Face, potřebuje ho dovést nevím kolik kilometrů někam za Gotham, jestli 800 tak nějak, a cestou na ně útočí různí padouši, takže fajn akční jízda. Kick-Ass 3, dokončení tohoto příběhu. Poté, co se na startovače chytla zabíjačka, tak si krváci řekli fajn, dokončíme tuto sérii, vydali poslední díl, takže na to jsem hodně zvědavej, zase Romita. Potom Druna trojka, Evropská prasárnička a druhá Evropská prasárnička Svůdné schůzky, kde by mělo být několik erotických povídek od jako různých evropských mistrů komiksu. A na závěr jedna opravdu šmakulátka, kdy tady krváci vydali ve velkým formátu Alexe Rosse, jeho Svobodu a spravedlnost. A je to něco naprosto úžasného, jak vidíte, ten komiks je mega veliký, je to větší než Marvelácký omnibus, je to větší než DCčkovská absolutka a ta Rossova kresba v tom strašně vynikne. Cože budu to stejný říkat i ve videu na ten komiks, protože tohle prostě primárně stojí na té kresbě. Pokud máte rádi Rosse, tak jako tohle je úplně pošušňáníčko a Lenny si v tom čvachtá. A jako poslední kupičku tady mám komiksy, který jsem si koupil. Nejčastěji jde o věci od českých autorů, protože mě baví číst český komiksy. Nemyslím si, že to je něco pro hipstery. Myslím si, že se v nich najde spousta kvalitních děl a všechny tři, co tady mám, jsou jako rozhodně zajímavý. Četl jsem zatím dva. První jsou Rychlý šípy a jejich úžasná nová dobrodružství, což je výtečný sborník českého komiksu, který vyšel právě k výročí tady tohoto slavného týmu.
kdy Tomáš Prokupek sebral většinu jakoby naší komiksové elity a dal jim na hraní rychlý šípy, aby s nima vytvořili nějaký krátký příběh. A jsou tady příběhy, které jakoby navazují na ten Foglarův odkaz, rychlý šípy zažívají nějaký jakoby nový dobrodružství. Jsou tady příběhy, které se na ty rychlý šípy dívají tak nějak jako trošku jinak. Co by se stalo, kdyby se to odehrálo v současnosti, jak to mají třeba se vztahem k děvčatům a tak. A pak tady jsou i příběhy, které jsou takový jakoby úplně alternativní vesmíry, kde se třeba rychlí šípy potkávají jakoby piloti mechů v nějaké mimozemské aréně. Je to hrozně fajn, pokud vás zajímá český komiks, tak si myslím, že tohle je úplně super jakoby brána do něho, protože tady poznáte jako současní český autory. Fakt jako je tady hrozně moc tvůrců, hrozně moc výtvarných stylů a je to super. Druhá věc je od vydavatelství Lipnik, což je jedno z mých oblíbených vydavatelství, Svatá Barbora od Marka Šindelky, Vojtěcha Maška a Marka Pokorného. Maška mám hodně rád a tohle to je takový jako strašně zvláštní komiks, který si bere na paškálku římskou kauzu, odstraňuje z ní děti, soustředí se hlavně na tu Barboru alias Aničku Škrlovou a rozvíjí kolem ní takový jako fantasmagorický příběh, co tím vlastně mohli všichni ti aktéři sledovat, proč se ona vydávala za malou holčičku a je to výborný. Jako takhle, má to chyby, ale na český komiks je to nadprůměr. Autor teda kreslí, že možná až moc šmrncnutej Chrisem Wareem, možná až moc tak jako pracuje experimentálně s panelama, ale celkově tohle fakt jako doporučuji a je to skvělý český komiks. A třetí věc je opět Vojta Mašek, tentokrát už to dělal sám, má to zase mega formát a jsou to sestry Dítlovy. Je to kreslení takovým tím stylem, kterým dělal třeba Monster Cabaret a má tady to taková ta jeho témata, jako je hledání sebe sama, proměny a tak dále. Zatím jsem se do toho ještě neponořil, co jsem to prolistoval, tak to vypadá výtečně. Posledních čtyři věci jsou z výprodeje z levných knih. Můžete si tam koupit Rahana, francouzská klasika, která tady kdysi vycházela v časopisu PIF, tak teďka se dostala do LKček za 29 korun. Což asi odpovídá na otázku, jestli v tom bude Egmont někdy dál pokračovat. Takže máme tady Rahana jedničku, Sluneční doupě, Rahana dvojku, Rozpolcená hora, Rahana trojku, Rahana a jeho synové. Zatím jsem to nečetl, nevím jaký to bude, ale jako za 29 korun si myslím, že tohle, i kdyby bylo blbý, tak to je koupě litovat nebudu. Čeho ale litovat budu, tak to jsou Holčičí tajnosti. Ti, co byli na streamu, už ví, tohle to je odpad úplně ultimátní. Zase to stalo 29 korun, já jsem si to koupil, že to má relativně hezkou obálku, říkal jsem si, fajn, třeba to budou další pupíky, že to je francouzský. Ne, nejsou to pupíky, je to úplně shit, kdy tady máte, jako, jsou to jednostránkový vtipy, nebo spíš jednopanelový vtipy, kdy každá stránka je zaměřená na jeden aspekt holčičího kamarádství, od A jako ahoj, jako zpovědi a vždycky tady prostě řeší nějaký jakoby rádový vtipky problém, že to vůbec není vtipný, je to strašně trapný a přečetl jsem si asi 3 stránky a odhodil jsem to a nechci se k tomu vracet. Tak, to by byly český věci a hurá na ty anglický. Teďka jsem si je musel všechny jako povindávat z knihoven, takže jsem se trošku zapotil, zvlášť natáčet v tomhletom vedru, to je docela sebevražda. Začnu Marvelovkama, těch je hrozně málo. Mám tady jediný bazarový kousek z Amazonu a to Fantastic Four od Marka Waida, první díl. Tady mi Amazon docela vypekl. Jak možná víte, tak tahle ta Fantastic Four bude vycházet v omnibusu. Je to ta Fantastic Four, která vyšla i v UKKčku, druhý a třetí díl, Rozhodná akce a Nemyslitelní. A vyšla předtím v 3 OHCčkách. Já už mám 3. díl, jednička se dá tak jako v pohodě sehnat za nějaký, nevím, za nějaký 5 kilo. A dvojka, ta je na tom jako docela blbě. Ta se prodává za velký prachy. No teďka najednou na bazaru jako spadla cena dvojky. Takže si říkám, fajn, koupím si dvojku, koupím si k tomu i tu jedničku a nebudu si muset kupovat omnibus. Navíc budu to mít, že jo, kvalitnější. Spadlo, protože tohle jsou ještě ty starý poctivý velký knížky. No a co se nestalo? Jako jednička, která byla ve stavu good, mi došla úplně v pohodě a dvojka, která měla být ve stavu jako very good, tak došla úplně dodrbaná s natrženým přebalem. Takže tu jsem musel vrátit. A skejsl jsem teďka s jedničkou a trojkou, takže uvidím, jako, jak to pak vyřeším, jestli to prodám a koupím si omnibus, nebo co vlastně bude. No a potom jsem se, že začaly ty slevy, o kterých jsem mluvil, teďka už všechno bude jenom ze slev na Cheap Comicsu nebo z Bookdepa, tak jsem si koupil první 3 OHCčka Deadpoola World's Greatest z Anadu, je to vlastně, jak teďka vychází ten Deadpool krváků od Garyho Duggana s Brianem Posnem, tak Posn později od toho odešel, zůstal tam jenom Duggan a začal psát sérii Deadpool World's Greatest, která má taky jako strašně moc knížek,
Je to vlastně pokračování toho, co ten Deadpool řeší tady. Takže měli bychom se toho dočkat asi v češtině, protože ten Deadpool příběh tam rozhodně nekončí. Asi vám to tady jako takhle nic neukáže, prostě jsou tady obálky, tak tohle to je první díl. Jak vidíte, Deadpool tady má už i armádu svých barevných Deadpoolů, lidí, kteří pro něj pracují. Mohli jste se s nima setkat v tom Spider-Man Deadpoolovi v té týmovce. Tak tam tyhle byly. Tady máme dvojku, kde se Deadpool rozhodne sejmout Sabretootha po tom, co mu provedl. To se teďka bude řešit v té knižce, která vyjde česky. Původní hřích nebo prvotní hřích, nebo jak se to máme jmenovat. Prostě Original Sin, když tady mluvím o komiksech v angličtině. A potom třetí věc, kde jsou nějaké speciály, jestli jak Deadpool dělal Shakespeara nebo něco takového, nebo jestli to bude příště. Já už jsem tu sérii mám kompletně přečtenou v angličtině. Jako není tak dobrá jako ten Deadpool, co vychází teďka od těch dvou, ale furt je rozhodně fajn. Vyšly nový želvičky od IDW, takže ty jsem samozřejmě musel koupit. Šestý díl teďka má na obálce Trhače. O té sérii vám prd řeknu, protože furt čekám, až toho vyjde víc. A pak si udělám želvičkový víkend. Opět IDW a tentokrát Big Book of Barney the Bear. Což je věc, kterou jsem měl na wishlistu hrozně dlouho a proč jsem se k ní nemohl dokopat. Je to komiks pro děti a důvod, proč já jsem si ho pořídil, je, protože to kompletně dělal Carl Barks. Barks se nejspíš znáte jako tvůrce kačerů, jo? Mluvím tady o něm často. Je to ten jako ultimátní kačeří autor, který napsal ty nejslavnější příběhy, vymyslel Skrblíka, Magiku, Rafany, Kačerov, blablabla, to prostě určitě už znáte, pokud koukáte na Bubliny. A málo se ale ví, že předtím, než Barks jako natrvalo zakotvil u kačerů, tak jako jsem tam jako brouzdal po jiných komiksech pro děti a právě jako nějakou dobu vytvářel příběhy medvěda Barneyho a oslíka Bennyho Burita, což byly hvězdy kreslených filmů tehdejší doby. Tak se tehdy dělali vlastně dětský komiksy, že si jako vydavatelství koupilo licenci a rýžovalo na tom. Pokud tady jsou nějací pamětníci, tak některé příběhy medvěda Barneyho vycházely i u nás v 90. v časopise Super Tom a Jerry, ale tam to nebylo nic od Barksa, tohle prostě jsou jakoby kompletní Barks na tom titulu s tím, že to je ještě všechno tady v té, jako není to digitálně restaurovaný úplně, takže tam je ještě ten starý jakoby tisk a je velká radost si tím pročítat, baví mě to. No a teďka už přejdeme na tu hromadu DCček. První deluxka je Batman Two-Face Face the Face od Jamesa Robinsona. Neznám to, nějaký příběh s Two-Facem, koupil jsem to, protože to má velký formát. Že já nekupuju jiný věci, než ty, co mají velký formát v angličtině. A potom samozřejmě hromada Rebirthovek. DC Rebirth mě baví, ale čtu ho v angličtině v deluxkách. Zatímco si jako ty první díly jsem si koupil skoro všechny, kromě Ligy spravedlnosti, tak u druhých dílů už jsem trošku opatrnější. Vynechal jsem Harlinu, vynechal jsem Suicide Squad, s tím, že ještě některé dvojky nemám, protože nebyly ve slevě. Každopádně tady mám druhý book Flashe, třetí, čtvrtá knížka. Furt je to hrozně příjemný komiks, furt mě to strašně baví. Je tady i crossover s Batmanem The Button, kde se řeší ta watchmanovská placka se smajlíkem, který je taky jako dobrý, ale ten si moc nedovedu představit, že bude fungovat tady pro český čtenáře, protože ten se strašně odkazuje na Flashpoint a na takový ty starší komiksy a to se jakoby propojuje s minulostí a s tím, co se tam stalo. Ale jako Flash pořád rozhodně paráda. Action Comics 2, ten jsem četl kdysi v angličtině, takže ten zůstává zatím zabalený. Pro mě jedna z nejlepších jako Rebirthovských sérií. Potom tady máme druhýho Supermana od Tomasiho. Ten už mě baví o něco míň. Třetí knížka ještě tak jako docela ušla, čtvrtá knížka už mi přišla docela špaténka. Je to komiks, který se hodně zaměřuje na Supermana a na tu jeho rodinu, což znamená Lois, což znamená ten jeho harant. Superman se právě vyrovnává s tím, jak být dobrý rodič. Zase si tady střihne týmovku s Damienem. A je to milý, je to furt jako pohodová sérka, byť ten čtvrtý mně přišlo, že trpěl takovou schýzou a neví, jestli chce vyprávět horor, jestli chce řešit to, co má, jestli může vlastně superhrdina zabíjet, nebo co vlastně jako tam chce ten autor vyprávět. A třetí book tady navazoval na Morrisonovu multiverzity, sešli se tam supermani z různých koutů světa a někdo je unášel, takový Spider-Verse. Přijde mi, že DCčko se tady do toho Rebirthu často bere náměty z Marvelovek a oni se museli postavit tomu záporákovi, co to dělá. Nightwing 2. Tohle je jediná série z Rebirthu, kterou jsem koupil naslepo, protože Nightwinga jedničku jsem ještě nečetl. Dostanu se za chvilku k tomu, proč. A opět poslední věc, Batman od Toma Kinga, jakoby třetí a čtvrtý book, jak už tady vidíte na obálce, tak tady začíná takovýto randěníčko s Catwoman. A tady na tomhle booku jsem si definitivně řekl, že jako dál už nepůjdu a že Batman od Toma Kinga fakt není pro mě, strašně mě irituje, jakým způsobem ten člověk píše.
jak se snaží být velký pan umělec, ale neberu vám to, pokud vás King baví, má hromadu fanoušků, já neříkám, že ty komiksy jsou špatný, jenom prostě nejsou pro mě. Poslední věc, než se vrhnu na omnibusy, pátá knížka Guna ve jeho library edici. Jak asi víte z videí, tak Gun je série, která já vlastně pořád nevím, jestli se mě líbí nebo nelíbí. To mě nicméně nezabránilo v tom si tuhletu sérii zkompletovat v angličtině, hlavně kvůli tomu formátu. Jo, Gun stojí na výtečné kresbě Erika Paula. Tohle tady vychází ve stejném formátu jako třeba Hellboy Library edice, jako většinou těch Dark Horseovských megaknížek, a je prostě radost v tom na toho Paula koukat. Navíc stojí to liter, jsou v tom nějaký 3-4 buky, takže Gun je tady v těchto těch pěti velkých knížkách kompletní. Těším se na to, až si ho někdy jakoby dočtu a snad už jako na tom koncu budu vědět, jestli teda té sérii dám palec nahoru nebo palec dolů, nebo jestli to zůstane u takovýho toho mech. No a konečně omnibusky, tak jako prvního tady mám Graysona. Omnibus, který jsem si původně vůbec nechtěl kupovat. A za všechno může DC Rebirth, prašivej Rebirth. Jak jsem říkal v jednom z minulým haulu, tak koupil jsem si deluxku Batmana, koupil jsem si deluxku Detective Comicsu, protože jsem je chtěl. A byly tam 4 části ze 6 crossover Night of the Monster Man, Noc příšer, která teďka vyšla v češtině. A protože DCčko vydává ty deluxky tak retardovaně, tak já bych si mohl přečíst Night of the Monster Man, tak jsem si k tomu musel koupit deluxku Nightwinga. Říkám si, dobrý, Nightwing mě nikdy nějak extra nebavil, nezajímal, tak zkusím, třeba to bude dobrý. Otevřu Nightwinga, přečtu si první sešit a říkám si, co to za kraje? Tam furt nějaký sový tribunál, otrávený Damien a furt to prostě odkazuje na věci, které se staly dřív. A tak si říkám, fajn, takže tohle asi nebude ideální start pro nový čtenáře. A já si teda musím dočíst to, co se stalo dřív, no, a když jako to měl Chris na Cheap Comicsu ve slevě, tak jsem si k tomu teda koupil Graysona, což je omnibus, kde nějaký ten editor tehdy v DCčku neměl strašně rád Nightwinga, chtěl tu sérii nějak jako sabotovat, tak řekl, že musí udělat z Dicka Graysona tajného agenta. A prý to bylo dobrý, prý to měli fanoušci rádi, tak uvidím. Další komiks, ten naopak potěší asi mužské čtenáře, protože je plný DCčkovských žen a jsou to Gotham City Sirens. Týmovka, kde je Poison Ivy, Harley Quinn, Catwoman, píše to Paul Dini, který dělal na Batman The Animated Series. Je to velmi vychvalovaná, velmi oblíbená série u fanoušků. Jsem na to zvědavý, prakticky prd o tom vím. Co mě trošku naštvalo, že místo toho, aby se to jmenovalo The Gotham City Sirens, tak tam dali jako na velký nadpis Harley Quinn, protože Harleyna prodává, ale čert to vem. Další omnibus na holení, Batman a Robin z Nové 52. Fakt jako jedna z mála věcí z Nové 52, který DCčko vydalo takhle v omnibusím formátu. Jinak to všechno strká do absolutek. Je to hodně tlustý, mělo by tam být kompletní Tomasi Horan. Koukám, jestli tady vyčtu, kolik tam je sešitů. Není every issue, no dobrý, to mě toho řekne. Každopádně Tomasiho jsem si oblíbil v Rebirthu, který kdy tam píše Supermana, právě krásně mu tam funguje ta dynamika toho Supermana s tím jeho synem, celkově té rodiny, tak si říkám, že vztah Batmana s Damienem by mu mohl šlapat taky. Justice League Detroit Era, vůbec nic o tom nevím, prostě je to omnibus, tak jsem si to koupil. Poznám zase nějakou éru Ligy spravedlnosti, doba, kdy se přestěhovali do Detroitu, vím o tom jenom z toho, že si z toho Marvel ve svých Avengerech dělal legraci. A potom další věc, kterou jsem si tak jako sehnal spíš na experimentování, nebo spíš ukřečkoval, tohle vím, že zůstane na polici hrozně dlouho zabalený a dostanu se k tomu v nějaký jako dlouhý zimní večer. A to jsou Teen Titans, ale nejde o ty New Teen Titans od Wolfmana, který jsou dobrý, který mě baví, ale o ještě věci z Bronze Age, kde je to týmovka právě sidekicků, máme tam Robina, jestli to je Speedy, ježiš, já nevím, jak se jmenuje, prostě DC potěr. Tak ještě předtím, než to začalo být dobrý a než to začala být kopie X-Menu, tak vycházelo tohleto. A poslední DC Omnibus, to je taková jako velký svatý grál, který se najednou objevil na Book Depository v dotisku. Strašně dlouho byl vyprodaný, prodával se fakt jako za šílený prachy. Teďka všem spekulantům sklaplo a dočkali jsme se Infinite Crisis. Já ji mám v absolutce, je to prostě další velká krize, která přišla po té krizi na nekonečnou zemí, zase vrátila do hry DCčkovský multiverse. A já jsem četl jenom tu hlavní řadu, tady je všechno, všechny tie-iny, veškerý build-up, všechny ty minisérie, které k tomu vedou, a těším se na to, protože to jádro bylo fakt strašně dobrý. A je to celkově jako velmi oblíbený event, velmi povedený, takže jednou si ho dám kompletně, tohle jsem hnedka musel mít, jako je to krásná knížka. Navíc, co jsem koukal na nějaký videa, tak tady to druhý vydání má být mnohem kvalitnější, mnohem líp vyvedený než to první. Tenhle ten haul byl skoro samý DCčko.
a kromě Deadpoola a jedné fantastiky, takže Marvel se krčí v rožku, Marvel pláče, takže já bych ho utěšil, tak jsem si musel koupit i nějaký Marvel omnibusy, to já samozřejmě rozum. Spíš doplňuju resty z roku 2017, který se objevily na čípu ve slevě. První věc, to je každopádně novinka, tu mám od Jirky Pavlovského za to, že přispívám do komiksáře a je to Punisher Max. Znáte ho, vyšel tady kompletně česky, anglicky vyjde ve dvou omnibusech, prostě dospělácká řada Garta Ennise, kdy vzal Punishera a nechal ho řešit jakoby takový vážnější problémy, jako třeba obchodníky s bílým masem. Je to krvavý, je to brutální, je to naprosto výborný. Co mě ale naštvalo, tak zase nějaký jako velmi šikovný stážista u Marvelu si řekl, že musí změnit hřbety, takže tady jinak jako ten fajn černý hřbet, co to má, tak mu dal najednou tady bílej pruh s čísílkem, který tam nikdy předtím nebyl, vypadá to v té knihovně úplně debilně. Další dva omnibusy se týkají toho, že šel do kina Thor Ragnarok, takže Marvel k tomu navydával nějaký věci. Minule jsem tady ukazoval Thora od Romita Juniora a Dana Jurgense z Heroes Return, teďka tady mám Mighty Thora 3, což je starý Thor, zase Lee Kirby, klasika. Když už mám jedničku, dvojku, tak si samozřejmě koupím i trojku, prostě ty nejstarší Thorovy příběhy. Tady zase na zadní straně uvidíte přehled těch obálek, tenhle ten design mám hrozně rád, když to tam takhle Marvel dá a já se můžu kochat těma kavrama. A potom modernější věc, když už nám vyšla Planet Hulk, kompletní Hulková planeta, tak vyšel i Hulk proti světu, neboli World War Hulk, což je jakoby pokračování, kde naštvaný Hulk dorazí na zem a začne rasit superhrdiny. Samotný ten event nebyl nic extra, nicméně tohle to má nějakých jako přes 1000 stránek a jsou v tom všechny tajiny. Když četl jsem třeba Frontline o novinářích, kteří řešili tu mimozemskou invazi, ten byl hodně povedený, takže rád si přečtu další věci. Když tady tak do toho budu koukat, tak je tam šíleně moc věcí. Aftersmash, Hulk Gamma Corps, Frontline, Punisher, jak to řešil, Ghost Rider, Heroes for Hire, prostě hromada věcí, všichni řeší Hulka. A čtvrtý marvelácký omnibus, na který se asi těším nejvíc, je Kapitán Amerika od Marka Wadea a Rona Garneho. Opět je z takového toho v uvozovkách restartu Heroes Return, který jakoby měl za úkol nakopnout Fantastic Four, Avengers a tady ty postavy, které se v 90. strašně neprodávaly a údajně jako kapitán od Marka Wadea patří k takovému vrcholu tady toho období. Má to být po Brubakerovi jeden z nejlepších kapitánů, že takhle vypadá zase, to je pěkně tlustá knížka, kde když na to koukám, je 23 sešitů kapitána, potom nějakých 10 ještě před tím přetíslováním, 12-dílná miniserie Sentinel of Liberty, prostě hromada věcí. Marka Wadea mám hrozně rád jako scénáristu, takže na tohleto se fakt těším, až se do toho ponořím, až bude kousek času. Kupí se mi tady omnibusy, vůbec nevím, kdy to budu číst, prostě křičkuju, že už jsem smířený s tím, že to asi všechno nikdy nepřečtu, ale je krásné se na to koukat v knihovně. Takže to byl dnešní takový jako mega omnibusí haul. Jak říkám, můj účet se dostal do velmi červených čísel, takže další měsíc tady budu docela sušit hubu. Maximálně jsem tam nějaký recenzák, ale jinak nic. Snad vás to bavilo, ještě jednou děkuju všem odběratelům, že jsme přesáhli 5000, což je naprosto luxusní. Mějte se fanfárově, dejte odběry, sdílejte bubliny, kde se dá. A komiksu zdar!